městská část Praha Soudo, která se nachází na severním okraji Prahy. Já osobně mám místo spojené s moderním soudolským kampusem České zemědělské univerzity, který doplňuje atmosféru tvořenou rodinnými domy starší i nové zástavby. Dokonce jsem se i došetla, že Soudol je jedna z nejzdravějších částí Prahy. Mezi tu nejnovější výstavbu patří rezidence pod Rybníčkem, o jejíž prodej se výhradně stará realitní společnost Luxent. Projekt vznikne ve svahu mezi ulicemi pod Rybníčkem a na Mírách a nabídne možnost vytvoření moderního domova v malebné nejstarší části obce. Jedná se o klidnou rezidenční lokalitu s dobrou vybaveností a dostupností do centra Prahy, jak MHD, tak i autem. Projekt Rezidence pod Rybníčkem nabízí celkem 8 prostorných bytů o velikostech 2+ KK až 4+ KK s obytnými plochami od 48 do 117 m2. Interiér je proveden v nadčasovém stylu za použití přírodních materiálů. Ke každému bytu náleží terasa, k některým dokonce terasa i balkon s tímhle výhledem. Dále sklep a parkovací místo, které je zahrnuto v ceně bytu. Ve společných prostorách je k dispozici místnost pro kočárky a kola. A před domem jsou parkovací stání pro hosty. Ceny bytů se pohybují od 7,5 milionů za 2 KK do 15 milionů za 4 KK s terasou i balkónem. Tvůrci projektu respektovali okolní zástavbu, skládající se z rodinných vil v zahradách a zelení. Všech 8 bytů navržených předním českým architektem a designérkou nabízí nadčasovou eleganci. V bytech budou například dřevěné plovoucí podlahy, luxusní velkoformátové dlažby a použity budou také designové standardy koupelen. Od vašeho budoucího domova máte všude blízko. 2 minuty chůze je vzdálená základní škola. Za 5 minut jste v lékárně, na poště, restauraci anebo v kavárně, kde mají výbornou kávu. Za 10 minut chůze je krytý bazén a stadion v areálu kampusu České zemědělské univerzity. To je přístupné i pro veřejnost. Zastávka MHD je 3 minuty od domu. Autobusem 107 a 147 se dostanete na metro Davidská. Ty jezdí každých 10 minut a za dalších 10 minut jste na metru. Centrum Prahy máte v dojezdové vzdálenosti 15 minut autem a půl hodiny MHD. Když se ale například vydáte na procházku do Tichého údolí, které máte téměř za domem, tak si řeknete, že tohle je přesně ta oáza klidu, kterou v centru rozhodně nenajdete. Sem si vyražte i na kole. Celá trasa podél Unětického potoka je totiž bezproblémově sjízdná. Z větší části se jde po zpevněných komunikacích a bez stoupání. Přívozem i s kolem se vydejte na druhou stranu Vltavy. Tam je nádherná cyklostezka i inline dráha. Komorní rezidence pod Rybníčkem je určena těm, kteří hledají bydlení v pražské čtvrti s atmosférou připomínající klid venkova.